Zdravím všechny faninky a fanoušky světa čar a kouzel, no prostě všechny potrhedy, kteří se dnes přišli podívat na toto video na kanále Cage Dragon. Z mého hlasu jde pořád ještě cítit, že jsem trochu nachlazený, což asi bude důvod, proč tento týden nevyjde žádné lore video. U toho by mi bylo prostě líto to dubovat v takovéto situaci. U toho, co budeme dělat dneska, si myslím, že to ale tolik nevadí, protože dnes jsem byl vyzván Smrtijedem, abych si vyzkoušel jeho nový kvíz. On si zkoušel ten můj nedávno, dopadl v něm poměrně dobře, takže se určitě můžete na tady to video podívat, nechám vám na něj odkaz tady v kartě. A kromě toho, že mě požádal o tohleto, tak mi nabídl ještě jednu zajímavou věc pro vás. Smrtijed totiž má takový svůj obchod s oblečením Vital, kde jednou za čas vydává nějakou kolekci, už jsme tady jednu měli a teď nemám teda bohužel na sobě, protože jsem ji nenašel, které se bude prodávat od 15.9. do 22.9. a je to taková velice zajímavá věc. Je to vlastně tričko na motivy Pubertova plánku, jak vidíte, a ve tmě by vlastně potom mělo svítit. Takže pokud se vám tohleto líbí, tak určitě mrkněte na Vital. A navíc, když zadáte slevový kód, a to kód DRAGON, takže když ho zadáte při nákupu, dostanete 10% slevu a podpoříte tím mě, takže i takováto naše spolupráce tady vznikla. No a teď se pojďme podívat na to, jak těžký ten kvíz je. Nazvaný je jako Harry Potter kvíz, který nezvládneš, tak jsem zvědavý, jestli ho nezvládnu. Už jsem do něj lehce nahlédl, ale samozřejmě jsem se ho nepustil celý, takže pojďme na něj. Čau. Začala vám škola a je potřeba si potrénovat hlavičky. Z toho to je pravda, mě už taky začala škola. Připravil tento číselný kvíz. Proč číselný? Protože odpověď na veškeré otázky bude v číslech. Tak z toho nemám úplně radost, na to nejsem vůbec dobrý. 10 vteřin. Za správnou odpověď získáte 10 bodů. Pamatovat si všechny čísla je docela složité, tak tam máte vždycky nápovědu ze 4. Celkem můžete takže 4 možnosti, jo, okay. Do komentáře napište, kolik bodů jste získali. No já jdu pro 100 bodů, borci. Pál je velice oblíbená hra a mě zajímá, kolik hráčů hraje Fanfrpál. Tak, upřímně to teďka první moment zmátlo, je to samozřejmě 7, ale já jsem čekal 14, jakože že jich je jako 7 na každé straně, takže mě to lehce zmátlo, ale je jich teda 7. Jeden brankář, jeden chytač, 2 odrážeči a 3 střelci. Samozřejmě. Pro kouzelníky v nouzi je tady záchranný autobus. A mě by zajímalo, kolik stojí lístek do záchranného autobusu, včetně horké čokolády. Myslím, že to nějak 12 nebo 14. Jo, 14, 14, výborně, dobrá nápověda. Věděl jsem cca, ale ono asi záleží tam, kam jedete. Podle mě tady to by to stálo Harryho, protože jel na příčnou ulici. Nebo k děravému kotli. Jo, já jsem neřekl srpců, jo, aha, tak teď nevím, jestli si to mám počítat, sakra. Vede spoustu schodišť, takže by mě zajímalo, kolik schodišť mají bradavice. 142, ne, jo, 142, dobře, dal jsem to i z hlavy, ale k tomu minulému teď nevím, jestli si to mám počítat, protože já jsem úplně zapomněl řešit tu jednotku a nevím, jestli bych se spletl upřímně, jestli bych řekl srpců nebo galeonu, ale asi bych řekl srpců, jako, ale nevím, Severus budu si to počítat. Severus Snape, jakožto princ dvojí krve, byl velice nadaný a věděl, že učebnice je špatně. Mě by tady zajímalo, z kolika fazolek se dělal lektvar živoucí smrti. Tak to vůbec nevím, ale bylo jich tak kolem 7-8, si myslím. Oh, tak toto je v prčicích. Tak dám 13, tohle fakt nevím. Vím, že tam byly nějaké otáčky. Podle Severuse se tam patří 13 fazole. Yes, trefil jsem se, ale vůbec jsem nevěděl. Byl uvězněn v Azkabanu. Když jdete do Azkabanu, dostanete své číslo. Mě by zajímalo, jaké číslo v Azkabanu měl Sirius Black. Tyjo, tak to teda vůbec netuším teda. Já zkusím 390, jo, jakože, ale vůbec nevím, jakože. Seriusovo číslo Oho. Je 399. Aha, tak už jsme se tu... teď upřímně nevím, jak si to mám počítat, když ve videu bylo 390 a jako asi jsem to tím pádem trefil. Otázka je, jestli bych řekl 399, kdyby tam bylo 399. Ale budu si to zase počítat, protože vlastně de facto jsem si z těch 4 možností vybral správně, teda podle toho, co ukázal kvíz. Každopádně jen tak jako ještě doplním, že podle mě tady toto je takový detail, který ani v knížce nebyl, ale nechci kecat, jestli to tam bylo, tak mě určitě opravte. Bavili. Hráči Fanfrpálu jsou po celou dobu hry neustále v nebezpečí nějakého zranění. Mě by zajímalo, kolik různých Fanfrpálových faulů 700. Je možné pískat. Tohle vím, to je 700. Líbí se mi ten soundtrack do toho kvízu, takový tematický, je pěkný. 700 faulů.
Sedm se de fakt kotel, to je pravda. Mudrců získají Harry a jeho přátelé kolejové body na poslední chvíli, čímž Nebelvír se dostane před Zmiozel o pouhých 10 dostanou bodů. 50, 50, 60 a 10. Jaký byl konečný součet bodů pro Nebelvír. Aha, 400 něco to je, 400, 482 no. Já bych řekl asi 490, kdybych to měl typovat, ale myslím si, že měli 482, že to bylo takhle. Ano, získali 482 bodů. O 10 bodů víc. O 10 víc, jak Zmiozel. Přesně tak, kvůli Nevilovým 10 bodů. A jsme zase u fanfrpálu. Jak víme, Harry byl velice nadaný na fanfrpálu. To já jsem zatím všechno trefil, ne? A teď se budeme bavit o kulovém blesku. Mě by zajímalo, jakou rychlost má kulový blesk v mílích za hodinu. Ty vole, tak to si nepamatuju. 150 mil za hodinu si myslím, že letí. Jo, tam, vím, že tam byl i údaj, za jak rychlo dá jako stovku. Ano, rychlost je 150 mil za hodinu. Jako je fakt, že s tou nápovědou to pomůže, no. V proroctví jsou řady a řady věšteckých koulí. Ale která řada obsahovala ty věšteckou vole kouli s proroctvím o Harrym a Voldemortovi? Ty vole, tak to vůbec nevím. Tak to upřímně totálně nevím, tak si typnu 79. V 97. A tak jsem to otočil, nevadí. Vstup návštěvníka na ministerstvo kouzel je opuštěná červená. Ty vole, tam bylo bytka číslo, no. V Londýně. Jaký je pětimístný kód, který musíte vytočit, abyste se dostali dovnitř? Já myslím to první, 8-0-0-8-5, ale ne, to nebude ono. Ano, bylo to 6, 2, 4, 4, 2. Ne, to vůbec, 4, tyvo, 4, to bych 2, si nedal. Což na telefonní klávesnici znamená magic, neboli kouzlo. Já jsem věděl, že tam je nějaký takový tohle důvod, proč pro to tak je. Tohle je pro tento quiz všechno. Do komentáře napište, kolik bodů jste měli. Díky, že jste se dodívali až sem. A nezapomeňte 15.9. na www.bitel.cz. Takže ještě pěkná připomínka od smrti daty. Jo, a já teď nevím sám, jako jak jsem úplně dopadl. Já se musím podívat. Dvě chyby, to není špatný, to není špatný, to jsem ze sebou spokojený. Jestli jste vy sami ze sebou spokojení u tohoto kvízu, samozřejmě dejte buď mě, anebo přímo Smrtijedovi vědět do tohoto videa, protože tenhle kvíz byl zajímavý, rozhodně byl náročný, teda upřímně nebýt těch nápověd, tak bych skoro nic netrefil. Jako z hlavy jsem dal podle mě fakt jenom dvě čísla, jako fakt úplně tutově. A to paradoxně 142 schodišť a 7 se přestupku proti pravidlům, takové dva úplné detaily. Takže jako jsem docela spokojený, myslím, že to mohlo dopadnout daleko hůř. Kvíz jste měli určitě někde v odkaz, abyste si ho mohli vyzkoušet, takže i z tohoto hlediska to říkám. Jak říká Smrti, nezapomeňte na Vitel, nezapomeňte hlavně ale tady na odběr, případně i ten lajčík u toho videa, ten by taky potěšil. V průběhu videa jsem vám tady možná dal odkazy na můj vlastní kvíz, který vycházel nedávno, tak si zkuste ten, tam to není tolik o číslech, ale každopádně by vás taky mohl bavit. No a mně už teď nezbývá nic jiného, než se s vámi rozloučit a doufat, že se společně uvidíme u nějakého dalšího videa na tomto kanále.